K té změně, které došlo vlastně mezi těmi politiky, ještě ne já si mimo předem, ale jsem si jenom aspoň se na něček dohodli, takže určitě právě ten papež k tomu přispěl. A já teda jsme právě pozvali tady pana doktora Jiřího Nečase, aby nám k tomu něco pověděl odborně. Takže Jiří, máš slovo a díky tedy. Takže já funguje to, děkuju za důvěru, děkuju za pozvání, funguje to. Myslím si, že taková ta, já nevím, úplně chvála na moji adresu, která byla v té pozvánce, že byla naprosto přehnaná a trošku ještě bych mohl mít i trém, že se to natáčí. Nicméně budu se snažit říct tomu všemu něco smysluplného. Určitým problémem je, že když dejme to člověk přednáší na určitém homogenním, hodně homogenním fóru, takže víc ví asi, co může posluchačů předpokládat a co je teda tou hlavní hlátkou, co má říct. Že my jsme tady vlastně profesně, nábožensky a tak z různých koutů a tak, takže já asi o tom, co takový katolický dokument, jako je encyklika, bych se měl, co znamená, a tak bych se měl zmínit. Ale teď, odvlášť v poslední době si uvědomuju, že je mezi lidmi dost značná dezinformovanost, tedy co je to křesťanství, co je to katolictví a tak dále. Nebudu o tom povídat dlouho, ale přeci jenom bych pár slov úvodem řekl, že tak křesťanství jako takové, že vzniklo po době, kdy působil Ježíš Kristus na zemi, čili že má něco přes těch 2000 let a možná od smrti, čili necelý 2000 let. A od té doby tady jako se různě vyvíjelo, šířilo a žel, jak už to tak vlívá, no to nemusím, možná se nemusel říkat, že i určitým způsobem škepilo. Jednak jeden z důvodů byl ten, že ve starověku se informace naprosto nemohly šířit tak rychle, bezprostředně jako teď. Takže byla křesťanská církev na území Římského impéria, se vyvíjela a rostla celkem nezávisle na ostatních oblastech, myslím především tedy na křesťany v Egyptě, to byla koptská církev, a pak velice brzo se dostalo křesťanství do Arménie. Ta koptská a arménská církev teda jsou příklady starých církví, které zůstaly svým způsobem mimo tedy tu hlavní vývojovou linii křesťanství. Jinak teda křesťanství se vyvíjelo především na území Římské říše, která byla patřičně veliká a i tam možná i prostě, že se způsoby myšlení na východě, na západě měnily, tak došlo kolem roku 1000 k rozdělení na východní a západní církev. V podstatě v Evropě dodnes ta hranice mezi východní a západní církví je dost patrná i tím, že víceméně v oblasti té východní církve se používá písmo jako písmena odvozená z řečtiny a z Buka Cyrilice a tak na území západní církve, tedy naše latinka. Určité Evropě výjimky jsou, že hodně vlastně víceméně většina rumunských křesťanů patří východní církvi, ti používají tedy latinku, že? Ale tak nějak přibližně asi tohle to odpovídá. Teď dál potom v průběhu tedy pozdního středověku a tak ta církev západní se tam vznikaly takové všelijaké věci, se kterými někteří lidé, jako nedávno velice připomínaný mistr Jan Hus, nesouhlasili, vzniká reformace, určité tedy proudy, skupiny, které se oddělují od této tedy západní římskokatolické církve.
Takže abych to moc nekomplikoval, tak dneska, když jsou někde ty staré církve, pak je tady velká římskokatolická církev, která zahrnuje asi polovinu ze všech křesťanů na světě, že na východě je tedy, jsou ty východní pravoslavné církve, které nemají takovou jednotnou organizaci jako římskokatolická církev a dá tedy po celém světě víceméně navazují na tu reformaci na západě, jsou evangelické nebo reformační církve. Pak ještě, že rozhodně tohle dělení nepostihne všecko, ale pro nás tedy by mělo asi stačit. Možná je dobré si uvědomit, že křesťané stvoří asi třetinu veškeré světové populace. Jo, pro takové srovnání nebo orientaci, dneska se hodně diskutuje o islámu, že já mluvím o islámu, ten má asi pětinu té světové populace. Čili pořád křesťanů je víc než vystoupenců islámu, ovšem neplatí to, jo, katolíků, kteří tvoří tu polovičku z toho počtu křesťanů, tak těch už je dneska méně než muslimů. No a teď teda mluvíme o papežově encyklice, že jeden z těch různých církevních směrů vlastně jakousi jednotnou organizaci má právě římskokatolická církev v zásadě, že ona se dělí na diecéze, v čele každé diecéze je biskup, jenomže biskup římský má zvláštní postavení, že je tedy vlastně lidsky za to jako nejvyšším představitelem, nebo se říká náměstkem Kristovým, a tak prostě je tím hlavním představitelem římskokatolické církve. No a teď tedy, jakým způsobem vlastně tedy papež tu svou funkci vykonává? Necítím se moc povolaný pro to, abych tohle to říkal. To třeba, když si v diskusi budou nějaké otázky, tak rozhodně kolega Luboš Nočov k tomu bude moci říct víc, protože sám tedy jsem příslušník k reformované církve českobratrské evangelické, no ale my se jako křesťané máme rádi, jo, takže prostě ono je to docela hezké, že jsou ty církve různé, protože jeden si všimne toho, druhý si všimne toho a je z toho taková pěkná mozaika, jo, není to důvod nějakým sporům nebo tak, jo, takže, ale přece jenom, ta organizace katolické církve je taková to složitá, že i občas, když se zeptám nějakého katolického teologa, tak mě není z toho úplně tyhle otázky odpovědět. Nicméně, jedna... Jeden z takových prostředků, kterým papež může působit na celou církev, především tedy oslovovat biskupy. A teď si uvědomme, že biskupové jsou v diecézi a třeba v Čechách, neříkám v České, vůbec v České republice je asi 8 diecézí. Jo, takže asi je to velký celek, no a země, které jsou, jako, kde je třeba větší podíl katolického obyvatelstva, jako v Polsku nebo tak, tak jsou ty diecéze v Itálii, tak jsou ty diecéze ještě menší. Čili prostě na ty biskupy, kteří jsou v čele diecézy, k ním a i k dalším lidem se papež obrací pomocí encykly. Já bych za chvilenku se tady zmínil o některých minulých encyklikách, ale abych trošku respektoval pořadí těch bodů, jak jsem si udělal, tak bych se tady teď zmínil stručně vůbec, jak tedy problematika životního prostředí je reflektována v církvích, nebo byla reflektována dřív, než papež František vydal teda tu encykliku Laudato Si, o níž teď tedy nějak chceme mluvit. Tak
velice už předčasně, že nakonec to myšlení pravoslavné, tam taky ta je úcta k hierarchii a tak, různorské evangelíci, my evangelíci si každý myslíme svoje, no. To je pravoslavné církvi, ale tak tam už vyšel před řadou let, nějakých 20 let, jakýsi dokument o environmentálním hříchu a prostě se bere jako povinnost křesťana dobře zacházet s přírodou, s životním prostředím. Že tahle myšlenka byla i v katolické církvi, v římskokatolické se za chvilečku zmíním. Já bych jenom řekl, že kromě toho, existují třeba nadcírkevní ekumenické organizace, v Evropě je to European Council, prostě ekumenická konference, ekumenický svaz církví v Evropě, jo, European Church, nedám to teď dohromady, zkrátku, ale prostě je to nadcírkevní organizace, kde se velice aktivně teda účastní protestanté i katolíci, jsou tam komise věnované různým problémům, taky třeba tam je jedna referentka vložně, která sleduje materiály o klimatu, o klimatické změně a tak. My v Čechách máme českou variantu nebo odnož toho českou křesťanskou environmentální síť. Jo, snažíme se vydávat taky některá doporučení a tak, třeba vyšla taková brožura péče o životních prostředí, o životní prostředí v církvích, kde je řada i praktických rad, jak žít, aby se třeba v tom sborovém životě, když se lidé sejdou, nepoužíval nádobu na jedno použití a tak dále. V reálných protestantských církvích se přidá víc, tedy aby to byla přátelská atmosféra v kostele, tak se topí a sundávají kabáty. Tak tady je jakýsi doporučení, že by v kostelích neměly být věšáky na kabáty, aby to nezvládělo k moc velkému topení a tak dále. No tohle, no. Tak jako pro zajímavost tohle, co má ta příručka, byla teda upravovaná pro naše podmínky, ale jinak je to překlad z němčiny a překládají členka pirátské strany. Jo. No, takže a jinak třeba speciálně v mé Českobratrské evangelické církvi existuje poradní odbor pro otázky životního prostředí a tak nějak se jako lecos konzultuje, tak třeba naše synodní rada bude chtět nějakou přehlednou informaci o výsledcích pařížské konference. Jo? Čili prostě tahle ta určitá aktivita je, římskokatolická církev je veliká organizace a problém je, že tím pádem je i taková všechno pomalejší ty reakce. Jo, no, takže já bych se teď podíval ve stručnosti na některé ty dřívější encykliky, které přece jenom jako mohly znamenat určitý průlom. Začnu roku 1891, to už je hodně dávno, papež Rok 13. vydal encykliku Rerum Novarum, již začíná v podstatě hlubotný zájem katolické církve o sociální otázky. I doporučuje prostě, aby se křesťané, ne kněží, ale tak laici, účastnili práce v politice a právě ve prospěch chudých a tak. Čili to byl jakýsi takový přelom. Pak dál už z dob, které já pamatuju, encyklika Pacem in Terris, encyklika papeže Jana 23. Že ta vznikla v době eskalované studené války, takže tam je především tedy výzva k míru, k ulamování napětí a tak. Žel komunistický režim v Československu zneužil jméno encykliky k pojmenování kolaborantského sdružení kněží. Další dvě encykliky, které bych zmínil, jsou už od papeže Jana Pavla II. Je to Laborem Exercens, což je jakási inovace té encykliky Rerum Novarum do sociálně-ekonomických poměrů naší doby. Ta byla vydaná 1981 a potom Centesimus Annus,
čistý rok, která je k stému výročí té encykliky Rerum Novarum, a tam se objevuje už kritika konzumního způsobu života a s ní tedy související i právě otázka životního prostředí, jo? Kde teda v téhle encyklice se ukazuje, že člověk, který je více v zajetí touhy po majetku a po požitku, než po bytí a rozvoji, nesmírně nedisciplinovaně spotřebovává energii a zemi samu. Jo. Čili prostě je to úžasná ta encyklika, které se na chvíličku dostanu, ale ty myšlenky už byly i, jo, myšlenky takové toho vztahu k životnímu prostředí tady byly už dřív. Papež František nastoupil na úřad v situaci, kdy byla nedokončená encyklika jeho předchůdce Benedikta XVI. Lumen Fidei, světlo víry. Tahle encyklika je jako zaměřena spíš dovnitř církve, ukazuje tedy, jak má vypadat víra, ale řekl bych, že to zase je takovým už kontextu s potřebami, s myšlením dnešního světa. Že prostě zvláště právě tím pontifikátem papeže Františka začíná úžasná otevřenost. Ona byla určitě, ale prostě ještě jako hlubší, kvalitativně širší otevřenost vedení církve Vatikánu a speciálně teda papeže k otázkám vůbec celého tohohle z toho světa. No a potom tedy letos, ještě letos je prosinec, o svatodušních svátcích vyšla teda ta encyklika Laudato Si, nebo Laudato Si, ona se píše různě prostě, protože ona se odvolává, no, ten název je vlastně ze začátku té známé písně stvoření, nebo někdy se říká sluneční písně svatého Františka, kde tedy tahle ta chvála je, jo, chválen buď pane se všemi svými tvory, s bratrem sluncem a tak dále, čili prostě takový krásný, já bych řekl, krásné vyjádření duše člověka, oddaného Bohu, ale myslícího opravdu ekologicky, čili soucítího se vším ostatním bytím. Jo. Takže právě jako a František si vzal, podle, že papež František si vzal jméno podle svatého Františka z Asizi, takže vlastně tahle asi jeho stěžejní encyklika je docela krásné, že má tenhle ten začátek, jo, a prostě, že se to píše někdy sídi, ale dá to sí, někdy sí a apostrof, to apostrofování je prostě v italštině běžné a ono to tak nějak se publikovalo v různých vrstvách italštiny a tak. Já bych si tady dovolil vzpomenout, já jsem poprvé s touhletou encyklikou přišel do styku, že to za komunistů nemohla vycházet normálně a jo, já už jsem s ní přišel po komunistický období, ale prostě ještě nějak nebyla disponibilní v češtině a dostal jsem jí tedy zpracovanou v moderní italštině od paní doktorky Novákové, jo, která teda měla svatého Františka velice ráda a já, mě to dělalo velikou radost, takže tenkrát jsem si to z toho italského vydání přeložil do češtiny a i někdy jsem to v některých svých kázáních použil. Jo, takže tohle, ale teď tedy bych se měl vrátit ne k názvu encykliky, ale k encyklice jako takové. Tak v čem je ona jiná než ty ostatní? Jednak tedy to životní prostředí je hlavním tématem. Není tam zmíněno, ale v podstatě je to nosný. Jo? Dál tedy ta encyklika skutečně v souvislostech ukazuje
že řekne merito terminologii u nás běžnou ty tři pilíře udržitelného rozvoje. Mluví o otázkách ekonomických, mluví o otázkách sociálních. Celkem ještě by se dalo říct, že spíš tam se dali vystupovat jakési čtyři pilíře toho udržitelného rozvoje, protože tam jako je zmiňovaný ten, ty otázky, zmiňovaný ty otázky politické, které teda asi si teď, obzvláště v souvislosti s rostoucím napětím, na světě jako uvědomujeme, že ten skutečně mír, ten mír v pravém slova smyslu, že je pro to životní prostředí nesmírně důležitý. No, jen tak teď, čili teď jsme přišli k tomuhle z tomu, on o těch čtyřech pilířích, když mluví, nebo třech teda, tak mluví o integrální ekologii, že zahrnuje prostě, že to jsou neoddělitelné komponenty. Klíčová otázka encykliky zní, jaký druh světa chceme zanechat těm, kteří přijdou po nás, dětem, které právě vyrůstají. A teď o toho přichází, že je důležité si položit otázky, co je smyslem života na Zemi, jaké jsou hodnoty a základy společenského života, co je cílem naší práce a veškerého našeho úsilí. Takže tohle jako je tady zdůrazňováno. Vyskytuje se za takový docela zajímavý pojem ekologická konverze, že v křesťanském myšlení ta výzva ke konverzi, k obrácení ke Kristu je velice jako podstatná. A teď jako tady papež František tady ukazuje důležitost vlastně, že tak jako ta konverze má být široká a že je potřeba tedy také do toho svého života, do svých hodnot a tak zaintegrovat plně tedy ten vztah k životnímu prostředí, že máme odpovědnost za péči o náš společný domov. Tak tahle cesta, určitá naděje, že tady je východisko, prochází, jako se vyne tou encyklikou. Lidstvo je stále schopné společně pracovat na budování našeho společného domova. No, teď teda jenom k té encyklice, jak je strukturovaná. Já jsem k tomu půl hodiny už povídám dlouho, takže můžeš je mluvit. Takže ta encyklika má 6 kapitol. A v jakémsi úvodu jsou zmíněny takové základní témata. Intimní vztah mezi chudými lidmi a křehkostí naší planety. Dále přesvědčení, že všechno na světě je propojeno. Pak kritika nových paradigmat a forem moci odvozených z technologie. Dále výzva k hledání jiných způsobů, jak porozumět ekonomice a pokroku. Hodnota každé bytosti, význam ekologie pro člověka, potřeba otevřené a poctivé diskuse, vážná odpovědnost mezinárodní i lokální politiky, kritika konzumu a návrh nového životního stylu. No. A pak tedy je těch 6 základních kapitol, první nadepsaná, co se děje v našem domově. Tady jsou znečištění a klimatické změny, otázka vody, ztráta biodiverzity, zhoršení kvality lidského života a společenská degradace, nerovnost na planetě, slabost reakcí, různost názoru. Z toho jenom možná bych z toho bodu věnovaného klimatu. Klima je společné dobro, patří všem a je pro všechny. Avšak jeho změny dopadají nejhůře na chudé, zatímco se zdá, že mnozí z těch, kdo drží v rukou více přírodních zdrojů,
a politické či ekonomické moci se zaměřují především na maskování problémů nebo zakrývání toho, co z té skutečnosti. Mluví se zde i o ekologickém dluhu. Druhá kapitola, tam je tam už taková trošku jako zaměřená vnitrocírkevně evangelium stvoření, ale zase prostě tady jde o to ukázat, že vlastně ten pohled, biblický pohled na svět, že je proekologický, pro životní prostředí. Debatuje se to známý biblický, diskutuje podmanit zemi, že to neznamená jí ničit, ale že to znamená jako kultivovat. Že konečným cílem ostatních tvorů nejsme my, spíše všichni tvorové postupují společně s námi a skrze nás ke společnému cíli, kterým je Bůh. Je tedy tady to, co tak trošku jako navazuje nebo na známou kritiku křesťanství od Lina Whitea, kde on píše, přírodu nelze zbožťovat, ale proč? Připravilo by nás to o povolání spolupracovat s ní a chránit její křehkost. Jo? Čili prostě starat se. Pak je tady o lidském kořenu, třetí kapitola, lidský kořen ekologické krize, zde tedy kritizuje takový ten antropocentrismus, který teda, jako se v určité době v křesťanských církvích, dost usídlil. Pak ta čtvrtá kapitola, to je tedy ta integrální ekologie, kde prostě zdůrazňuje, nemůžeme považovat přírodu za něco odděleného od nás, nebo jen za rámec našeho života. Zdůrazňuje tady i péči o chudé. Pátá kapitola, prostě některé směry pro orientaci a jednání. A jako tady píše, že církev nechce definovat vědecké otázky ani se stavět na místo politiky, avšak vyzývá k upřímné a transparentní diskusi, aby dílčí potřeby nebo ideologie neškodily společnému dobru. Je tam trochu něco, co my, evangelíci, někdy katolíkům trošku vyčítáváme, že máme pocit, že prostě lidem moc raději, co mají dělat. Jo. A že prostě jedná církev. Zašlo tady je opravdu výzva, aby lidé jako křesťané byli odpovědní tam, kde jsou, na svých místech, aby projevovali tu odpovědnost vůči životnímu prostředí. Jo, je zde zmíněna myšlenka, životní prostředí je jedním z těch statků, které mechanismy trhu nejsou schopni bránit či adekvátně podporovat. No a pak je zajímavá šestá kapitola, která je věnována ekologické výchově a spiritualitě. Velice se zúrazňuje, že záleží na životním styl, jo, že nebo to teda i ve výchově nevést ke konzumerismu, ale k střídmosti prožívané ve svobodě, která osvobozuje. Štěstí vyžaduje umět se omezit v potřebách, které nás ochromují, abychom tak zůstali otevřeni i pro četné možnosti, jež nám život nabízí. Čili je tady jako takové otevření a ukázka, prostě, že vlastně celý ten hodnotový systém konzumní, že je vedle, že ochuzuje život. Že prostě existuje jiný způsob myšlení, zaměřit se tedy, já prostě přitom myslím na to desaterohodnotové od Josefa Vavrouška, staví ty dvě skupiny hodnot, jo. Takže tady jako vyloženě
Nemyslím, že by František zrovna někde svůj Josefa Vavrouška četl, ale je to v souladu s tím, jo, úplně, takže je tohle velice sympatické. No, že jo, v katolické církvi hraje roli zpověď, takové nějaké zpytování, svědomí a tak. A teď teda po téhle z té encyklice pomohat tomu sebe zpytování náleží taky tedy ten rozměr, jak člověk, teda jaký má vztah s přírodou, s ostatním stvořením, s ostatními bytostmi i s celou přírodou. Tak, už opravdu na závěr ty pár slov ještě. Ta encyklika je úžasná v tom, kromě jiného, že na rozdíl od předchozích encyklik je psána jazykem, který je blízký prostě běžnému jazyku, že je tam velice málo takových momentů, kterým by rozuměl jenom katolík. A víceméně, pokud tam jsou, tak to jsou odvolávky na starší církevní dokumenty. Ta vlastní řeč, prostě je to řeč dnešního člověka. Já jsem si uvědomil, jak dobře se mě čte jako evangelíkovi, což o jiných materiálech tohoto typu, jako starších encyklikách, třeba neplatí. Ale navíc, jakože je to otevřené, jo, srozumitelné i dál, i ostatním, i mimo církev. A nakonec papež sám tuhle studijní sleduje, aby nešlo jenom o vnitrocírkevní dokument, protože péče o životní prostředí je záležitostí všech a on se tedy obrací s touto výzvou ke všem. Takže myslím si, že právě tahleta encyklika může být přínosem dalším přínosem ke zblížení tedy křesťanů různých církevních vyznání a i teda k bourání takového nějakého teda pořád sice už ne moc existujícího geta křesťanského, že se prostě ten životní prostředí je náš společný zájem. Mě to připomíná tu název té zprávy Gro Harlem Brundtlandové, naše společná budoucnost. Ve úsilí o dobro je potřeba se spojit. Jo? Ono prostě někdy pro lidi, kteří se na křesťanství dívají zvenku, tak je křesťanství jakýsi filozofický názor, prostě jiné nazírání na svět, než třeba, já nevím, pozitivistické, materialistické, nebo tak, ale ono křesťanství je především cesta. My křesťané říkáme následování Krista, čili vlastně Dios se, že jo, cesta znáte v angličtině way, že je vlastně cesta i způsob, jo. Čili jako je to způsob života, způsob nazírání, způsob tvoření vztahu a patří k němu bytostně, a to papež František teď zdůrazňoval, vlastně to vytváření vztahu nejen s lidmi, ale vůbec vztahu se vším, co existuje, čili celou živou i neživou přírodou. Takže já mám z té encykliky velikou radost a jen je trošku líto, že někteří bratři katolíci toto nadšení nesdílejí, jo. Jako jsem si říkal, že kdyby... Jo, takže to jako, ale... To už tady vlastně nejsem kompetentní o tomhle stavu. A ti mý katoličtí přátelé, s nimiž kontaktu jsem, tak z ní velikou radost mají, jo. Takže já vám děkuji za pozornost, opravdu nevím, povídal jsem trošku díl, než jsem si představoval, ale snad jsem vás nějak nenudil, neunavil. Takže díky. Děkuji. Děkuji. Jo. Hned se hlásím, protože jsme nahráli, že to poslední.